Teď mám před sebou paní Maďřičovou, což je zástupkyně, představitelka Jihomoravské komunitní nadace, žije v Moravské Nové Vsi. Ona chystá konferenci, na kterou já jsem hodně zvědavý. Řekněte mi, o jakou jde konference, je možné ještě přijet? No, tak určitě budeme rádi, když přijede kdokoliv, koho moravský folklor zajímá. Teď jsme jinak v Praze, musím říct, což je paradoxní, máme oba dva rádi Slovácko, jsme ze Slovácka, jsme v Praze před parlamentem, což zní trošku divně, ale omlouvám se, že jsem vás přerušil, jenom vysvětluju, kde vlastně jsme v kulisi, proč za váma je parlament, tak pokračujte, takže je možné přijet? Určitě budeme rádi za každého, kdo přijede a každý, kdo má nějaký názor na to, jak ten náš nádherný moravský folklor, jak s ním pracovat, jak ho propagovat a jak s ním dělat takové věci, aby jsme z toho měli užitek úplně celý region. Ano, ano, ano. A řekněte mi teda, kdy to vlastně je teda? To je nějak v dubnu, ne? Bude to 24. dubna ano. V městské knihovně v Břeclavi. Aha, a to je jaký den? Pátek. Ajajaj, a proč to není o víkendu? Protože někteří zase chtěli pracovní den. Takže tento pracovní den stačí, co mají lidi udělat, když se chtějí přihlásit? Stačí, když se přihlásí na moji mailovou adresu zlata@mokan.cz nebo zavolají na můj telefon 777-112-437. A jinak vaše Jihomoravská komunitní nadace má jakou adresu? www.jmkn.cz, ale také pracujeme na Facebooku, kde jsme vlastně pro účely té konference vytvořili i profil, který se jmenuje Živý folklor. Živý folklor, to je důležité. Živý folklor. Kdo chce debatovat o živém folkloru, ať přijede toho dne, který jste řekla. Ano, ano, takže všichni se uvidíme. Všichni se uvidíme. 24. dubna v pátek v Moravské Nové Vsi. Břeclaví, městské knihovně. Břeclav, 24. duben. Děkuju.